Přátelé, já jsem moc rád, že jsme se tady dneska všichni sešli, konkrétně já sám, a dovolte mi, aby jsem tady s tou cestou popřál tady bráchovi, který dneska není s náma, všechno nejlepší k jeho 25. narozeninám. Hele brácho, já myslím, že bychom to pomalu mohli podpálit, ať z toho taky dneska něco máme a zavzpomínáme na ty starý časy. Já jsem ti tady totiž, no tak teď se mi to zrovna podaří, já jsem ti tady totiž koupil svíčku, aby si z těch narozenin taky něco měl a užil si je a můžeš si to třeba sfouknout. No ať už je to za náma, tak jdem na to přání. No ty vole, vidíš, to je to za náma, takhle rychle jsme to sfoukli 25 a jdem dál.